Proč tady jezdíte takhle, jak jste jezdil, nebo co jste tady dělal? Proč? Já pak jenom procházím, ale... Neprocházíte, tady jste vystoupil z toho auta, my jsme vás viděli. Nedělejte z nás blbce, jako takhle vám to řeknu rovnou. Takže testujte, vám říkám. Stůj! Stůj! Hele, základ, stůj! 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 Stůj ti říkám! Prosím tě, pán nám začal zdrhat, nereagoval na výzvy, už ho zase máme, jo? Musím tě převolit sem hitku PČR taky. Vyvesím zpátky k vozidlu.